Vítám vás na mém kanále Vaření je zábava. V dnešním videu bych vám rád ukázal, jak si připravují vepřovou ples na houbách se smetanou. Než se mi v kastrolu rozeře sádlo, tak si maso nakrájené na kostky ochutím solí, pepřem, sušenou hořčicí, dětenickým kořením a sušenou cibulí. Když to mám dostatečně promíchané, tak to dám na rozpálený tuk, kde to budu zhruba 10 minut restovat. Když je maso orestované, tak si ho přendám na talíř a do kastrolku si dám rozeřát kousek sádla. Přidám nadrobno nakrájenou jednu cibuli a pozvolna ji nechám smažit. Když cibule začne mírně zlátnout, tak k ní přidám nakrájené houby. Houby ochutím solí, pepřem a mletým kmínem. Houby budu restovat zhruba 10 minut, dokud nezměknou a poté k ním přidám orestované maso. Ještě přidám utřený česnek, vše společně promíchám a zalej zhruba 1 litrem vývaru. Přikryj pokličkou a kastrol dám na druhý hořák, kde to nechám na mírném plamení probublávat, dokud si nepřipravím základ na jasminovou ryži. Do kastrolu si dám trochu olivového oleje a jednu nadrobno nakrájenou cibuli. Když cibule zesklovatí, tak k ní přidám najemno nakrájené houby, osolím a přidám najemno nakrájenou šunku od kosti. Nechám zhruba 5 minut restovat a poté přidám jeden hrnek jasmínové rýže. Vše společně promíchám, aby se rýže v těch dobrotách pěkně obalila a nasákla všechny vůně. Nakonec ještě přidám na uvonění stroužek utřeného česneku a zaleji vývarem. Na jeden hrnek rýže dávám 2 hrnky vývaru. Rýži přivedu k varu, přikryji pokličkou a dám do předehřáté trouby na 200 stupňů. Po 5 minutách troubu vypnu a rýži v ní nechám zhruba 20 minut dojít. A teď se můžu vrátit hlavnímu jídlu. Maso a hříbky mám pěkně povařené, tak je můžu zahustit dýškou, kterou jsem si připravil ze sádla a hladké mouky. Patnáct minut nechám omáčku na mírném plameni vařit a poté přidám na zimění jeden kelímek smetany. Smetanu nechám ještě 2 minuty prohřát a kastrol dám na vedlejší kolej, aby mohl zkontrolovat, jestli už je rýže hotová. Rýže nasákla všechen vývar a je krásně šťavnatá. Trochu ji promíchám, aby se odpářila a můžu ji servírovat. A jsme u konce dnešního vaření. Pokud se vám video líbilo, uděláte mi velkou radost, když budete mé video sdílet, podpoříte mě lajkem a pokud ještě nemáte odběr, tak si ho prosím dejte i se zvonečkem, aby vám neuteklo další video, které si pro vás připravuji. Děkuji vám za sledování a přeji vám dobrou chuť.